Jitka Valentová, letní slunovrat a úplněk ve znamení kozoroha. Dne 21.6. v 5.33 nastane letní slunovrat a 24.6.2021 ve 20.39 úplněk ve znamení kozoroha. Nejdříve si povíme pár slov k letnímu slunovratu. Slunce nám v 5.33 ráno vstoupí do znamení raka a bude se nacházet v nejsevernější části horizontu kousek od orionské stálice Polaris neboli severky. Den bude tedy nejdelší a noc nejkratší. Slunce bude vytvářet hezký vodní trigon na retrográdní Jupiter ve znamení Ryb, který se od 26. otáčí zpět a společně s Lunou procházející ten den znamením štíra vytvoří dohromady velký vodní trigon. To sebou přinese pozitivní energii vhodnou pro práci s našimi emocemi, duševní podporu, pochopení a vzhledem k postavení v čase události, kde se slunce nachází ve 12. domě, nám bude pomáhat osvětlovat naše stíny a dodávat odvahu jít dál. Doba následujících tří měsíců je tedy vhodná pro hluboké ponory do naší duše a řešení starých bloků a to zejména citových a rodových traumat a emocí. Vzhledem k postavení retrográdního Jupitera v devátém domě se může také více zviditelnit rozvoj nového filozofického směru a cestování. Řada z nás pocítí touhu jet do zahraničí a také rozšiřovat si svoje obzory poznání. Výzva bude zvládnout procesy Luny ve znamení Štíra, která bude kromě výše zmíněných pozitivních aspektů přijímat i opozici od Urana v Bíku, kvadraturu od Marze ve Lvu a Saturna ve Vodnáři, a bude nás také vyzývat překonat určitý vnitřní neklid, nejistotu, duševní napětí a pocit omezení, které nám může připomínat zážitky dávno minulé, kdy se naše snažení a angažování v rámci určitých témat setkávalo s odporem a nepochopením. Naše vnitřní dítě bude plné napětí. Také hlavní téma letošního roku, což je boj za svobodu a nezávislost, finanční a ekonomická nejistota budou stále ještě určitou formou pokračovat. To podpoří i retrográdní Merkur, který se vrátí do orionského informačního pásma ke stálici Rigel na 16. stupeň znamení blíženců, kde byl zhruba při Novoluní. Vytvoří Trigon na retrográdní Saturn a bude tak pomáhat vynášet na povrch staré vzpomínky a podporovat vědomé pochopení těchto procesů a tím zvyšovat stabilitu a citlivost. Od 23.6. do 27.9. se Merkur zase začne pohybovat zpříma a mentální pochody tak naberou rychlejší spát. Saturn ve znamení vodnáře bude retrográdní do 11. října a bude nás tak nutit podívat se hlouběji do příčin našich problémů a neúspěchů a pozdrží ty události, které ještě nedozrály. 25.6. se do retrográdní fáze přidá také Neptun ve znamení ryb, který nám zde může dát čas a prostor pro hlubší ponor a rozvoj duchovních témat a vydrží tak do 1. prosince. Pozdrží také určité řešení v oblasti zdravotnictví a může přinést novou vlnu virové nákazy. Pluto jako hlavní lídr transformace je retrográdní od 27. dubna do 6. října a přináší nám také dlouhý čas na dořešování hlubokých vnitřních změn, nejen v osobní, ale i kolektivní rovině v souvislosti s fungováním ve společnosti, přijetí zodpovědnosti za svůj život a vymanění se z role oběti. Vše bude vyvažovat hezky postavená Venuše ve znamení raka v trigonu na Neptun v rybách, která bude posílat harmonické a podporující vibrace bezpodmínečné lásky. A to spolu s Lunou v pátém domě posílí rozvoj nových vztahů a také podpoří tvorbu a uměleckou inspiraci. A jaký bude úplněk 24. června 2021 ve 2039 večer? Úplněk nastane na třetím stupni znamení Kozeroha a bude se nacházet poblíž ascendentu události, což zesílí jeho vliv. Bude přijímat hezké vazby na Jupiter do druhého domu financí a řadě lidí se může zlepšit finanční situace a postavení ve společnosti a někteří budou tak moci víc utrácet a pomůžou tak rozhýbat ekonomiku. Slunce má stále hezký aspekt na Jupitera jako při slunovratu a tak většina témat výše popsaných platí i pro úplněk. Slunce na nás tedy bude vyzařovat hojnost a harmonickou podporující energii. V den události úplňku padá do sedmého domu a zde bude podporovat zejména naše vztahy a spolupráci je zde i hezky aspektovaná Venuše a tak pozitivně využijeme tento čas pro jejich rozvoj. Pozoruje však třeba dát si na výše popsaný, stále špatně aspektovaný Mars a nepouštět se raději do sporů, zejména v souvislosti s financemi a vynechat také sportovní aktivity. A jak je na tom obávaná Černá Luna? Ta se pohybuje už na konci znamení Bíka a je zatím dobře aspektovaná od Venuše a Pluta a pomalu se přibližuje do plejáckého pásma Kalkion. 18. července se definitivně přesune na 9 měsíců do znamení blíženců a to si určitě zaslouží samostatný článek. Karty posvátné síly nám pro toto období posílají kartu Medicína. Ta nám vyšla už dříve a tak si máme zase připomenout, že máme dál pokračovat v procesu léčení na všech rovinách. Pochopit minulé životy a propojit se se sílou našich předků a najít také svoje ztracené dary. Afirmace zní. Mám velké léčitelské schopnosti, nesu v sobě zářivou sílu vesmíru, přináším obrovskou náruč světla.